Čura, ne, vychčí se na tom hajzlu. Ne, nikdo bude, ne. Nebo, já to budu hlídat. Ne, nejdu, to je pravda. To se bych tady vyhání. Hlavně nemluv. Co? No. Kdyby přišla učitelka, kterou neznáme, ne? A já bych byla na tom záchodě a teď bych dělala prdel, že jsem Angličanka. I don't speak English, urgent. I need toilet. Kdybych natáčel. Už se stalo. Ale komratek. To cítím to v kostech. Musíš úplně. Hlavně žádné slova. Hlavně bez slov. Bude to tiché a krásné. Jenom já. A ty. Už jsi viděl můj pásek? Takže potom postav si vedle mě. Když tak úplně. Co děláš? Děkuji, že jsi mi zapálila třídu. Myslím, že tato doba je zlá. A někdo jde. Víš proč? O, teď mi to slyšíš ještě víc. Já jsem to napsala, na nic si nehraju. Ale pak jsem to chtěla přečíst. Čujem.